Já jsem tady vlastně byl na takovém výletě, dalo by se říci, a provázel nás přímo zámecký pán, který o tom úžasně vyprávěl a právě mě oslovil s tím, že kdybych o čemkoliv věděl, že se na něj můžu obrátit, ukázal mi všechny ostatní prostory, nejenom zámek, ale i to přírodovědné muzeum, i s velkým sálem divadelním. A mě to od té doby vrtalo v hlavě, vrtalo, vrtalo a celý půl rok, dalo by se říci, jsem tak přemýšlel, to se určitě nějak využít dá, dají se sem přilákat lidi. A tak právě došlo na Vánoce na zámku myšlenka, že by se vlastně děti, kteří dneska spíše směřují k tomu konzumnějšímu stylu Vánoc, tak aby se vzali do těch tradičních Vánoc. Tak spojit tenhle prostor krásný s tou úžasnou spoluprácí místní s dětma, tak do toho jsme šli. Měla by to být zábava formou poučení, aby se dětičky něco naučily o těch Vánocích, o těch starých zvycích, ale aby se u toho i bavili. Však škola hrou. Pro mě by to bylo úžasné prožít Vánoce na zámku. A asi bych se úžasně vyřádil. Ne v tom smyslu nějak extrovertně, ale opravdu vychutnat ty prostory. Tu výzdobu toho zámku. Tu pohodu. To, co by tady měly ty děti uvidět.